Josef Kratochvíl miloval svůj malý penzion na kopci s výhledem do zeleného údolí. Bylo mu tam dobře. A nejen jemu. Většina hostů se do toho místa také zamilovala. Na první pohled a ráda se tam vracela. I Vladimír Vokál a zejména pak jeho nastávající byli z toho místa uneseni a od první chvíle věděli, že právě tady si chtějí říct ono osudové ano. Netrvalo ale dlouho a všem, kteří u toho tehdy byli, zbyli jen oči pro pláč. Vladimír Vokál své manželství udržet nedokázal a Josefu Kratochvílovi zůstala po té velké slávě jen hromada dluhů a nepříjemností. Dobrý den, děkuji vám. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci Josefa Kratochvíla proti Vladimíru Vokálovi ve věci žaloby o náhradu poskytnutého ubytování a dalších nákladů dle paragrafu 2326 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane Kratochvíle, postavte se, prosím. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu? Trvám, ano. Dobře, děkuji, posaďte se. Josef Kratochvíl to místo zbožňoval. Rozsáhlé louky v kopcích s výhledem do údolí, bylo to pravé pro jeho vysněný penzion. Dřevěný dům s obrovskou terasou a bazénem a s lidmi, kteří se sem pravidelně a rádi vrací. Věděl, že tu bude jednou stát i jeho vlastní dům, kde bude spokojeně žít se svým milovaným psem, bude si užívat tichých večerů s doutníkem a skleničkou whisky. Jsem dotčený a uražený. Vážně uvažuji o tom, že podám žalobu za nadsí utrhání. Protože to, co si ten chlap dovolil, opravdu to už je vrchol drzosti. Pane Vokále, souhlasíte s podanou žalobou? Ne, nesouhlasím. Nesouhlasíte, dobře. Děkuji, můžete se posadit. Vladimír Vokál byl už třikrát ženatý. Věřil, že poslední sňatek, který před rokem uzavřel, bude skutečně tím posledním. Ovšem ani tohle manželství nevydrželo. Kromě šrámů na duši mu z toho všeho jen zbyla hromada nepříjemností a bohužel i soudních tahanic. Jsem dobrák od kosti, ale dal jsem mu šanci, mohli jsme se dohodnout. Prostě ne, já jako ze sebe v 60 letech blbce nenechám dělat. Pane doktore, předneste prosím žalobu. Děkuji. Vážený soude, můj mandant se požalovaném domáhá zaplacení částky ve výši 180 tisíc korun, která odpovídá hodnotě ubytování a uspořádání svatby žalovaného s manželkou. Žalovaný však výše uvedenou částku dosud nezaplatil. Ačkoliv se žalobce pokoušel s žalovaným smírně jednat o úhradě dluhu, ten vstřícné řešení odmítl. Proto se žalobce musel obrátit o pomoc na tento soud. Děkujeme. Tak děkuji. Pane Kratochvíle, postavte se prosím. Jak celá ta situace s dlužnou částkou vznikla, prosím? Tak to máte úplně jednoduché. Já mám takový malý, dá se říct, penzionek v kopci. A tady bohužel pan Vokál si ho pronajal a chtěl tam uspořádat svatbu. Takže všechno proběhlo, už to mělo i končit. A pak prostě nezaplatili. Nezaplatil. Hovoříme tady o částce 180 tisíc korun, což určitě není málo, co všechno ta částka zahrnuje. No, není zahrnuje. Málo, když si to vemete, pronajmete si penzion. Teď jsem musel sehnat, chtěli dokonce historický auto. To se muselo i nazdobit řidiče. Teď chtěli živou kapelu. Říkali, myslím, že jste chtěli bubny, dvě ty, jedna basovka, jedna kytara, no prostě jo, živá kapela. Teď tam máte jídlo, pití, toho bylo úplně nemožné, výzdoba. Já nevím, co všechno tam je, já to mám ve fakturách. Prostě to je hromady věcí, kde musíte tu svatbu udělat, aby byla tip-top. Vůbec nic z toho, co jste právě vyjmenoval, tu hromadu věcí, nic z toho nezaplatil, ano? Ne, absolutně ani ťuk. Pokusil jste se s ním celou věc nějakým způsobem vyřešit? Mimo soudně? No tak to, ono to spíš byla náhoda, že jsem na pana Vokála natrefil a tak jsem udělal takový návrh. Udělal jsem mu cenu prostě. V jakém slova smyslu?
úplně jednoduchý. Pokud mi dá na dřevo 130 papírů, já to všechno smažu. To byl můj návrh. Dobře, to znamená, že vy jste vlastně nabídl panu Vokálovi slevu. No ne, dá se slevu, to tak říct? Ale chtěl jsem zaplatit reální náklady. Jak na to pan Vokál, na tuto vaši nabídku tedy reagoval? Tak aby byl slušnej, poslal mě do zadní části těla. Dobře, posaďte se, mě to bude stačit. Pane doktore, předneste prosím své vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, můj mandant s žalobou nesouhlasí, jelikož má za to, že vyúčtovaná částka neodpovídá poskytnutým službám a také proto, že měl s žalobcem domluvenou úhradu prostřednictvím Bartrové dohody. Dobře, děkuji vám. Pane Vokále, postavte se prosím a řekněte mi, popište mi celou tu situaci z vašeho úhlu pohledu. No, paní soudkyně, já s tím nesouhlasím, protože naše dohoda zněla jinak, jo? On prostě, setkali jsme se u něj na terase za jednoho takového teplého letního večera a... Okamžik. Vy jste opravdu zažádal pana Kratochvíla o zorganizování svatby. To nemůžete. Ano. Popřít s tím souhlasíte. Chci opravdu znát hlavní důvod, proč odmítáte zaplatit částku 180 tisíc. Protože naše dohoda zněla jinak. Já jsem jednou takhle jsme spolu seděli u piva, u té břečky, co... On tam vůbec čepuje a to. No a dali jsme si pár panáků a já jsem se mezi řečí zmínil, že jsem novinář. No a on se toho hned chytnul, jo, že teda ten jeho podnik jako nějak moc neprosperuje, že by potřeboval nějakou tu reklamu, jo, a že ho válčujou ty ostatní hotely kolem. Dobře, takže v podstatě jste mu asi, podle toho, i co jsem vyslechla z toho vyjádření vašeho právního zástupce, nabídl jste mu jakousi jinou formu platby, ano? Ano, nabídl jsem mu, že teda bych mu mohl pomoci, jo, že by se to dalo vyřešit, že teda napíšu pár článků, kde vychválím jak jeho firmu, tak firmu jeho rodiny, jo, i ten penzion a tak dále. No, on ty samozřejmě... články jste napsal a publikoval? No, zatím ne, no, pracuji na tom. Neudělal nic, jenom kecá pořád. A to není pravda, říkám, že na to makám. Ty si myslíš, že to jde jen tak? Hele, vy jste byli ožralí ten večer. Absolutně nevíte, o čem jsme se bavili. A ty jsi jako, ne, to je to. Paní soudkyně moc se nepochlubí, ale mohla stát první ligu. Co první ligu? Extra ligu. Večer, a mě bude říkat, že jsem byl ožralý. Večer si dám dvě piva. No, tak. Tak, pane Vokále, budeme se věnovat těm článkům, ano? Vy jste nabídl panu Kratochvílovi za jeho služby jinou formu platby, pracujete jako novinář, stěžoval si, že ho, použiju vaše slova, válcují okolní restaurace a podniky kolem, ano, a tak, že mu můžete pomoct. Za to měl pan Kratochvíl vám zorganizovat svatbu, vlastně ano, takzvaně na klíč, pokud jsem to dobře pochopila. Měl napsat články. Dostáváme se k těm článkům. Já to jen takto rekapituluji, abyste nezapomněl v podstatě, co jste řekl. A teď se dostáváme k tomu bodu, který mě velmi zajímá. Ty články jste nenapsal, řekl jste, že jsou rozpracovány. Ano. Kdy je hodláte vydat? No, co nejdřív, ale víte co, on to není tak jednoduchý. Já nemůžu jen tak vysypat z ruky 30 článků nebo několik článků, prostě jen tak bez ničeho. Dobře, zeptám se, kdy může pan Kratochvíl očekávat první zveřejnění prvního článku? No tak teď po tomhle tom, co to dá k soudu, už nikdy jako. Já už nemíním pro něj hnout prsten. On původně slíbil, že když ty články vydám, že tu svatbu mi udělá gratis. A teď tady lže. Nesouhlasné kroucení hlavou. Ne, protože byli ožralí, jak může vědět, co jsme se domluvili. Tak, a ty si to pamatuješ, jo? Jo, ale vy jste ještě pak byli po svatbě týden u nás. V 11 stáváte, ve 12 jste už byli ožralí, jak nechci říct no, co. Protože, no, protože jako nezlob se na mě, máme dovolenou a navíc mám svatbu. A na svatbě se samozřejmě pije, to je pochopitelný stát. Ale normální člověk ve 12 není ožralý, jak prase tam. Ale to není pravda, prosím tě, že to rozvypadej sám ze sebou, nevěc byl ožralý ty. Tak. Dobře, mně to bude stačit. Pane doktore, máte otázky? Velmi rád, děkuji. Můžete se postavit, prosím.
Pane Vokále, já tady mám smlouvu, kterou vy jste podepsal ohledně uhrazení veškerých výdajů vlastně v rámci vaší svatby. Když se do ní podívám, nikde tady není napsáno nic o nějaké dohodě, co se týče článků v médiích. Jak to tedy skutečně je? No, ta dohoda samozřejmě byla ústní, jako jo, takže já svědky na to nemám, jo, ale prostě považoval jsem za to, že když se dohodnou dva chlapi mezi sebou ústně, že ta dohoda prostě platí. Řekl jste, že tam nemáte žádné svědky, takže nemůžeme nijak doložit, že skutečně tato ústní dohoda proběhla. Nemůžeme, ale jako když se dohodnou dva chlapi, tak prostě to považuji za danou věc. No, takže o existenci bychom tady mohli spekulovat a spekulovat. Nicméně mě zajímá, pane Vokále, vy, vaše žena a hosti jste využili naplno vlastně penzion mého klienta k tomu, abyste si řekli své ano. Měli jste ho celý pro sebe, všeho jste využívali, co jste jen mohli. Je to tak? Ale pane doktore, nebuďte zase tak to, nemyslete si, že jste nějaký zmetek, ale využívají penzion. Říkám, je to, to musíme nazvat penzion, barák trošku větší, teda je pravda, jo, na samotě. Jediný nadstandard tam byl bazén, to je pravda. Ale jídlo nestalo za nic. Pití, pivo, tomu se nedalo říct pivo. Proč jste si tedy tento penzion vybrali? Tomu Růžena, moje žena, ty se to jako líbilo. Uspořádat tuto svatbu v penzionu mého klienta byl tedy nápad vaší teď už manželky, chápu to dobře. No zaplať pánbu bejvalej, protože tento soud je důkazem toho, že od té svatby až pocat to stalo za starou bačkoli. Řekněte mi, kolik lidí se zúčastnilo svatebního obřadu? Odhadem asi 20. Byli spokojeni? To nevím, já jsem... Využívali také ubytování a všech možností? Ano, pouze ten, tu jednu noc, protože nemohl jsem je večer poslat domů, že oni jsou z takového Vidlákova, kde autobus jezdí dvakrát denně, ráno 6 a večer 6. Jo? Takže jsem je prostě tu jednu noc ubytoval a ráno hned vypadli. To se ale nedá říct o vás a o vaší ženě. My jsme tam zůstali ještě týden na takových hejbánkách, no. Já tedy nechápu, když se mi někde nelíbí, proč tam bych měl zůstávat ještě další týden. Říkám, byl to nápad mé ženy, no a pak tamhle nadávala a držkovala, že to tam stálo za H2O, nechci být u soudu nezdvořilý, jo, a prostě držkovala všecko, no. Ale proč byly vylízaný talíře, když jste jedli? Nezůstalo nic, to ale bylo vylízané, všechno. Ta husa, tu jste snědli celou. To možná vylízla tvůj pes, který tam někde pobíhal, ne? Ne. To bylo hrozný. Prosím tě, viděl jsem ty opaly v popelnici. Nekvalitní jídlo, prošlý možná, jo? Mm-hmm. Ty vole, ani můj pes by to nežral. To nejsou ale moje popelnice. Pane žalovaný, já tady mám také ještě seznam vašich požadavků, kterou jste si napsali vlastně tehdy se svojí snoubenkou. Je tady skutečně připravit catering, ubytování hosty, potom jídlo, jako jsou humři, kaviár, lososy, živá hudba, posezení pod altánem. Skutečně ta cena odpovídá tomu všemu, co jste si naporoučili. Ale nebuďte směšný, pane doktore. Neodpovídá, protože to jídlo opravdu nestálo za nic. Žádný kaviár a takový tam prostě nebylo. Jo. No, pokud si někdo nadiktuje živou hudbu, všechno možný, tak to se neodpovídá. Živou hudbu? Vy tě tam převzal nějaký 4 šumaře z vedeští vesnice. Kdybych si tam zpíval a hrál sám, pane doktore, tak to možná bylo daleko lepší. Nebo nějaký magnetofonu a nějak ty šumaře, to se dal poslouchat. Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde, ale řekněte mi spíše, proč vy a vaše žena jste utekli po týdnu pobytu bez zaplacení? A tak to nebyl útěk, jako přiznávám, ano, zbalili jsme se, odjeli jsme, ale já jsem odjet musel, protože... Jak by se to pojmenoval, když to nebyl útěk a vy zmizíte bez zaplacení, nikomu nic neřeknete? Takhle, my jsme se sebrali, odjeli jsme, bohužel v tu dobu tam nikdo nebyl, komu bych řekl, že odjíždíme, jo. Ale na základě toho, že jsme se dohodli o těch šláncích, tak jsem to považoval prostě za vyřízený, jo. A navíc jsem odjet musel, protože můj syn měl těžkou autonehodu a jeli jsme za ním do nemocnice. No, opět se dostáváme k těm článcím, které vy nemůžete vůbec doložit, že něco takového proběhlo. Nicméně rád bych soudu řekl, že veškeré tyto smlouvy podkladu jsou součástí spisu a připomněl bych i vám, že tam jsou fotky. Soud nahlédl také na fotky, jak vypadala slavnostní tabule, švédské stoly, dokonce se tam měl ozdobený historický vůz a tak dále a tak dále. Ta cena skutečně je důkaz, 180 tisíc korun je adekvátní. A je důkaz, že ty fotky jsou z mé svatby? Ano. Nemohly být sfalšovaný z jiné svatby? Ne. Jsou tam fotky, jak se líbáte a dáváte si prstýnky.
No tak to je snad pochopitelný při svatbě, no, že jo? A kdo by to jiný byl? To vedle vás je teda, kdo to je? To? No, no ne, já myslím fotky těch švédských stolů a toho historického kočáru a takový těch věcí, jo. Byli před váma, jak jste se fotili. Tam měla skoro 2 metry, tam celá šunka, krásně nakrájená. Tu jste chtěli před sebe. Vážený, byla? Zelená jak žába od rybníku, člověče. Mm. Vážený soude, je evidentní, že pan žalovaný chce akorát poškodit dobré jméno mého klienta. Já na ně nemám více otázek. Děkuji. Děkuji vám. Pane doktore, vy budete mít otázky? Ovšem. Děkuji. Takže, pane Vokále, protistrana tady zmínila, že ve smlouvě není žádná zmínka o tom, že byste spolu uzavřeli tady s panem žalobcem dohodu o tom, že bude Bartrová, ano, že jste uzavřeli Bartrovou dohodu. Já bych rád připomněl, že i ústní dohoda je stejně dohoda, která platí. Tedy šlo o gentlemanskou dohodu, kterou jste spečetili podáním rukou. Ano, je ale zapili jsme to nějakým tím fanátem. Ano. Pane Vokále, vy jste, už dá se říct, zaběhlý novinář ve vaší redakci. Ano, vy už jste něco podobného dělal i předtím. Stál jste články na jiná zařízení, kde... Ano, ano. Právě proto mě by zajímalo, vy jste to nabídl panu žalobci, nebo on vás o to požádal? Tak já jsem se zmínil, že jsem novinář, ano. A on se toho hned chytnul, že teda zastěžoval si, že by potřeboval nějakou reklamu, že ho ty hotel, jak už jsem uvedl. Že bych potřeboval, ne že potřeboval, že bych potřeboval, jsme si říkali, bych. Ale na to já jsem, na to já jsem ti nabídnul, že nějaký ty články napíšu, ty se z toho hned chytnul. Ano, když je napíšeš, udělám ti svatbu gratis. Tady jsi se na nic neptal, nic si nepoznamenával. Kde máš nějaký náčet toho článku? A kde ty máš důkaz, že to není pravda? Říkám tvrzení proti tvrzení. No, vy jak jste už naznačoval, vlastně váš rozhovor probíhal v takovém duchu, kdy už jste měli v sobě trošku upito, takže možná trošku něco zaznělo i v opilecké píše. Nicméně, mohl byste nám trošku upřesnit, co se těch článků týče? Vy jste na nich začal pracovat, je ano, to tak? Ano, začal jsem na nich pracovat. Ano, máte je rozpracovány. Ano, mám je rozpracovány, ale poté, co teda jsem se rozvěděl, že to tady pan Kratochvíl, ano, dal k soudu, tak jsem prostě řekl, dost, žádný články nebudou. No, rozumím. Vy jste byli dohodnuti i na konkrétním počtu těch článků? No tak přesně ne, jako neříkám, že to, já jsem měl v plánu těch, já nevím, 20, 25, ale musel jsem to navíknout vždycky při nějaké té příležitosti, aby tam byla třeba nějaká kulturní akce, ano, nebo sportovní ovšem akce, protože nejde jen tak si zrovna vysypat několik článků a vychvalovat, jděte do toho penzionu, je to tam fajn, jo. Je to v jistém smyslu taková skrytá reklama. Ano, přesně. Rozumím. Ano. A domluvili jste se také na tom, kdy ty články, jako v jakém zhruba časovém rozmezí budou vycházet? Ne, říkám, jsem čekal, až u nich se něco bude dít, ale to je takový vydláku, že tam se nic se neděje. Jo. Nicméně, vy jste byl rozhodnut svoji část dohody dodržet, akorát bohužel jsme se odstli u soudu. Je to tak? Ano. Dobře. Pane Vokále, když se vrátím k již citovanému seznamu vašich požadavků v té smlouvě na svatební obřad a hostinu, splnil pan žalobce to, co vám slíbil? Ale, pane doktore, nebuďte naivní, ani náhodou. Dobře, takže řekněte nám třeba, co se týče té hudby. Vy jste si objednali živou hudbu, ano? Ano, a oni tam byl nějaký 3 šumaře tam, nebo 4 z vedlejší vesnice. To bylo brzání, že když pan svěcení ladí housle, tak to možná hraje líp. Tedy jejich výkon neodpovídal ceně, ano? Ani náhodou, ne. A to si řekl nějakých, tuším, 15 tisíc. Tak nějak 15 vydaný CDčko byly na frekvenci, je to týden. Můžu to doložit. Pane Vokále, za tu svatební hostinu si pan žalobce naúčtoval, pokud se nepletu, téměř 60 tisíc korun. Z vašeho pohledu, odpovídala ta cena kvalitě a množství těch pokrmů? Ne, pane doktore, říkám, kdybyste nahlí do té popelnice, tam byly obaly od těch jídel. Ano, jo? Takže to byly polotovary? Polotovary, nekvalitní, jo. Nějaký humle, jak on říká, to vůbec není pravda. To dověř, to nebylo prošlý, já jsem teda nekoukal na tu výrobu. Ale věřím tomu, že to bylo i prošlý. A to si dovolíš nabídnout těm hostům, že se trochu nestydíš, člověče. Já neprolejzám popelnice jako ty. To nebylo prolejzání popelnice, to byla kontrola toho, co si podal mým hostům, kamarád. Pane Vokále, teď probíhá regulárně výslech, který vy máte odpovídat na otázky vašeho právního zástupce. Pane doktore, předpokládám, že jste spravil svého mandanta, jak se před soudem choval. Ano, já se omlouvám. To vzniklo. Já se taky omlouvám.
Já jsem pouze chtěl reagovat na teplo lizání popelnice. Hmm. Pokračujte. Děkuji. Dobře, pane Pokále, pojďme od té hostiny k ubytování. Jaké kvalitě bylo to ubytování? No tak vyspali jsme se, to je pravda, ale... Dobře. Co tedy ještě byste k tomu namítal? No, říkám, hlavně to jídlo, ta hudba, prostě nic neodpovídalo tomu, mm-hmm. aby to prostě za to chtěl 180 tisíc, to je normální zlodějina, že se trochu nestydíš. Chceš po mně peníze, takový peníze, jo? Ale já, kamaráde, ze mě volat dělat nebudeš, to teda ne. Dobře. Paní předsedkyně, na mého mandanta je to v tuto chvíli vše. Já si myslím, že je to více než výmluvné. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Budete mít otázky k panu Kratochvílovi? Ano, děkuji. Postavte se, prosím. Pane Kratochvíle, z toho, co tady zaznělo, já mám dojem tedy opravdu, jak už zaznělo, že je to tvrzení proti tvrzení, že jste se prostě snažila, že se snažíte na mé mandantovi vydělat. Vyjádříte se k tomu? Já jsem předpokládal, že vlastně budete věřit tomu zloději. No. Co tím chcete říct? Úplně jednoduchý. Tadyhle mám doloženo, že já jsem svoje závazky splnil. On ne, on mi frntnul a ještě mě pomlouval. To nebylo poprvé. Já vám úplně nerozumím, pane Kratochvíle. Úplně jednoduchý. Ten týden, co byli u nás, tak protože lidi ve okolí mě znají, tak mi to řekli. Kudy chodili, tudy pomlouvali. Mě, personál, hotel. Pořád celou, já jim měl tenkrát chytnout a vyhodit. Dobře, pane Kratochvíle, ale podle vás je špatné projevit svoji nespokojenost, pakliže je člověk přesvědčen o tom, že má pravdu? Můžete se podívat. Nikdy nenakupuju zboží, který je fakci. Vždycky je to jednička kvalita. Ideální, protože mám svoje dodavatele, většinou je to bio. Ubytování, máme novou žehličku, máme nový, všechno je vyžehlený, naškrobený. Nikdo neřekl, že se mu třeba blbě leží na madrace, na povlaky. Dobře, pane Kratochvíle, ty ceny, které jste si naúčtoval, skutečně odpovídají tedy cenám potravin prvotřídní kvality. Ano. Mě by ale zajímalo, skutečně takové potraviny měly i na talíři? Ano. Můžu to doložit. Když si to vezmete, co tam byla. Tam byla ta husa a nějaký kuřata. Tak to mám od svého dodavatele. Ty husy nejsou krmený, že by se dokrmovaly. Ty jsou prostě venku, mají výběh. Prostě to je zdravá husa. Pak jsme tam měli ty bramborový knedlíky. A zelí tam bylo. Ne, to je všechno z farmy, to je všechno bio. Tam hnojí normálně hnojem, žádný hnojení, který by se tam tohle stalo. Jo, takže je to všechno fakt. Pak jsme tam měli ty ryby, jak jsme říkali. To dělá známej, ten si odtočil potůček, má tam takový jakoby prostě tohle a je to všechno v tekoucí, čistý vodě. To nesmrdí ta ryba. Pokud ji odříznete, tak to pod tou kůžičkou nesmrdí, jako smrdí třeba kapři z rybníku. Zajímavý, že moji hosti říkají, že jim tam smrděl všechno. Ne, to není pravda. To by mi řekli a napsali to do knihy stížnosti. Pane Kratochvíle, vy jste zmínil tady během výslechu paní předsedkyně, ano. Že jste nabídl mému mandantovi slevu 50 tisíc korun. Pokud dá 130 tisíc. Pokud uhradí reálné náklady, to znamená, reálné. Těch 50 tisíc by byla vaše marže? Ne, to je ubytování. To bych obětoval, ale to auto, jídlo, pití a tak dále, to, co nebylo moje, musel jsem nakoupit, to je těch 130 tisíc. Máte důkaz, protože to byla zlodějna. A tam to je ubytování. Zkuste si spočítat, kolik stojí penzion, tohle, pak ještě oni týden. Já to pořád považuji za tvrzení proti tvrzení, pane Kratochvíle. Dobře, za mě je to prozatím vše. Děkuji. Děkuji vám. Pane doktore, budete mít otázky ke svému mandantovi? Ano, velmi rád děkuji. Nejdříve bych ale předložil krátkou cestou zmíněné smlouvy, doklady, faktury, o kterých tady mluvil můj klient, vlastně od jeho dodavatelů jídla. Mohu vám to předložit? To jsou velmi podstatné dokumenty. Přistupte. Tak, děkuji. Pane doktore, chcete nahlédnout? Ano, ovšem. Děkuji. Tam všechno odpovídá, všechno tam máte. A klidně těm dodavatelům si můžete zavolat, že je to opravdu, že mi to dodali. Tak děkuji, pane doktore, můžete se vrátit na místa.
Tak, pane doktore, tak začněte prosím s výslechem. Z předložených dokumentů tedy vyplývá, že můj mandant na svatbě pana Vokála skutečně nešetřil, dodal kvalitní potraviny, to už jsme tady slyšeli. Pane Kratochvíle, řekněte mi, jak dlouho svůj penzion provozujete? Tak teď v říjnu to bude 10 let. 10 let. Jak vycházíte s ostatními hosty? Jaké máte reference na internetu například? Vemte si, je to takový, to poznáte, když k nám vlastně jakoby přijdete. Máme teda méně pokojů, nejsme něco nějaký obr, ale s každým hostem se vždycky vítám a s každým hostem se rozloučím. Jo, je to, aby prostě kdokoliv, kdykoliv může přijít a říct svoji námitku. Pokud k nám přijdete na oběd nebo na večeři, jim s hostama v jedné místnosti. Takže asi takhle, aby to bylo rodinný, prostě ne něco někde a něco. Svatební obřady, hostiny, to je jediný typ toho, co provozujete ve svém hotelu? Ne, většinou svatby tohle a teď většinou je nová doba, takže chodí i firmy, dělají tam si ty firmní večírky, teď ty novinky, ty workshopy, že jo. Takže jako a rovnou teda vždycky husíčku a takový k obědu. Přesně tak, součástí spisu, který má paní předsedkyně na stole, jsou také různé internetová hodnocení z cestovatelských portálů, hodnocení klientů, včetně asi 5 firem, které dělají na vašem penzionu bankety anebo nějaké menší oslavy. Opravdu se mi nepodařilo nikoho najít, kdo by byl s vašimi službami penzionu nespokojený. My jsme tam dokonce jednou měli, jak je to teď ta novinka tajného zákazníka. Že tam u nás byl na celý víkend a pak mě seznámili s hodnocením a prostě myslím, že 99 bodů jsme získali. Skvěle. Takže skutečně jediný, kdo byl se službami v tomto penzionu velmi nespokojený, byl pan žalovaný a je to skutečně jenom, že se snaží pošpinit vaše dobré jméno. Řekněte mi ještě, kdy jste zjistil, že pan žalovaný se svojí ženou rychle utekli z hotelu pryč bez zaplacení? Já teď vám ve 12.45, nebo kdy ona dělá ten pokoj, pokojská, že dělá nový prádlo pře to a řekla, že tam nejsou. Nemají tam kufry, nemají tam nic. Takže asi snažil bylo to poslední den v poledne. Plus. Snažil jste se ho kontaktovat? To je. Tak já vám to řeknu asi takhle, jak to bylo. Tak první jsem volal na ty dva telefony, co mi dali prostě do toho formuláře na přihláš. Ani jeden telefon nebyl prostě živej. Prostě číslo neexistuje. Pak mi tam udali adresu. Tak jsem měl na tu adresu. To byla dřívější adresa paní Vokálové, její chaty, kterou před lety prodala. Asi takhle. Takže jak telefonní čísla, tak adresa byla falešná? Ne, byla to adresa, kde už nebydlej. Kde už nebydlej. Asi takhle. Takže i kdyby došlo k té tolik diskutované ústní dohodě mezi vámi dvěma, tak byste ji nemohl nemohlo tak, by dojít. Tak dodržet? Nemohlo protože... by. Ne, že vás přerušu, nemohlo by dojít, protože už jsem se fakt naštval. Tak jsem jel do těch novin. Zástupce šéfredaktora, jedno, já vám pak zjistím to jméno, s kým jsem se tam, tak prostě snižovaly se počty a pan Vokál byl první, který bohužel musel odejít. Takže nemůže absolutně nic psát, nic připravovat. To je další důležitá informace, takže pakliže i kdyby vám nabízel nějaké články, no, nemá jak kde vydávat. Ano. Jak se vám tedy podařilo najít pana Vokála? Jo, tak to bylo... Mám chytrou manželku, prostě byla v parfumerii a některý ženský se dívá jenom do regálu, ona se dívala i okolo a prostě tam paní Vokálovou, nebo teď už vlastně bývalou paní Vokálovou viděla. No tak mi hned zavolala a já jsem počkal venku, že až vyjdou a slušně jsem se jí optal, no ona normálně mi dala jeho bydliště. Kráva. Následně jste tedy na toto bydliště, na tuto adresu bydliště jel. Ano, ano. A konfrontoval se tady pana žalovaného. A dal mu ten. Jak na to reagoval, že jste ho našel, že jste přijel? Jo, nic. Ten řval jako u nás, to bylo strašný. Že ta kráva, co dala jeho adresu a tohle, že už s ní nic nemá, že po ní jsou jenom dluhy a já radši tady nebudu, protože by mě ještě někdo tady pokutoval. Já myslím, že všechno, co jsme tady slyšeli, už nepotřebuje další komentář. Já nemám na svého klienta dalších otázek, děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Jiřinu Bludovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem sestra
pana Kratochvíla. A s panem žalovaným jsem se teda bohužel taky měla tu čest se seznámit. Při jaké příležitosti? Pracuji v penzionu u svého bratra jako provozní. To znamená, že vy jste byla při tom, když se pan Vokál ve penzionu vašeho bratra ženil, ano? Ano, ano, ano. No. Jak na vás pan Vokál a jeho žena a vůbec svatební hosté působili? No, od samého začátku jsem s nima měla problémy. Vadili mi. Co přesně vám vadilo? Všechno mě vadilo. Ta jeho fuchtle se nosila jako pětka do záložny. Všechno na ní bylo falešný, i ten úsměv, její oblečení, kabelčičku rádoby značkovou. No však víte, to se tak nějak pozná. Dobře, hovoříte víceméně o ženě, tedy o bývalé ženě pana Vokála. Co pan Vokál, jak na vás působil? Ty to řekni, pořád ožralý. Úplně jednoduchý. No, no, to je pravda, to no. Je pravda. Vy se společně s vaším bratrem o panu Vokálovi a jeho tedy bývalé ženě neúplně lichotivě vyjadřujete. Řekla jste, že to paní Vokálová byla taková falešná a tak dále a tak dále. Máte ten pocit i z pana Vokála? Ten byl chytrý až na půdu, všechno věděl, všechno znal. Přitom to byly převážně všechno lži. Hrál si na světáka. Oba dva teda si hráli na svědáky, přitom jim koukala sláma z bod. Co to volujete? Jedna posluhovačko nevystudovaná. Dobře, potom se jednoho dne rozhodli, že bez rozloučení odejdou. Co jste si o tom myslela, nebo jak jste na to reagovala? No, dalo se to čekat, protože už od pohledu bylo na nich vidět, že jsou to takoví podvodníčci. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně, mě to bude stačit. Pane Vokále, pane doktore, navrhl jste předvolání svědkyně, tak prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste tedy provozní v penzionu mého klienta. Řekněte mi, jak dlouho jste trávila po boku pana Vokála s jeho manželkou? Od rána do večera. Být provozní je úvazek na celý den. Mm-hmm. Penzion se zavírá teda každý den večer, ale při jejich přítomnosti toho týdne zhruba jsem musela čekat tak vždycky do půlnoci, než získali nějakou tu svoji hladinku, dávku z toho svého alkoholu. My jsme se tady mohli udělat obrázek o tom, co si o vás myslí pan Vokál. Viděli jsme na vlastní oči. Chtěl bych to slyšet z vašich úst, jak se v době jeho pobytu k vám choval. No, chovali se k nám všem jako podej, přines, prostě takový sluhové, posluhovači. My jsme to zaplatili, no tak to je snad pochopitelné. My jsme teda zvyklí jako hostům víc vstříc, vše, co jim na očích vidíme. Není problém, aby jsme jim uvařili něco mimořádného. Někam je odvéz, kam nás požádají. Ale musí to mít nějakou tu úroveň, kdežto od nich dvou se to teda jako říci nedá. Tak já bych tady zopakoval, já jsem si to zapsal, co vás pan Vokál řekl, posluhovačko, nevystudovaná, takhle se tedy choval po celou dobu i ano, svého pobytu. Ano. Nicméně já také vím, že po vás požadovali, abyste jim vyprala prádlo, je to tak? To je pravda, ta jeho fuchtle na mě řvala, drž hubu a krok, ať mi pozbírat špinavý prádlo do pokoje, když si to platíme. Učinila jste tak? No, šla jsem tam, už jenom z toho důvodu, abych se přesvědčila, jak to tam u nich na pokoji vypadá, protože hosté nám říkali, že jako je cítit kouř jako z cigaret po celém penzionu, byť jsme zařízení nekuřácké. Co jste našla, co jste viděla, když jste přišla do jejich pokoje? No, bylo to něco strašného. Myslela jsem, že mi trefí šlak. Teď si vemte, když má člověk vztah k nějakému svému majetku a teď vidíte rozlitý víno v posteli, poházený špinavý prádlo po zemi, všude je pohozený flašky od alkoholu, plechovky, v petlách byly vajgly. No, tak. Byla to svatba, že tak jako ježišmane, tak člověk se může stát, že tamhle mu upadne nějaká flaška nebo že vyleje nějaký víno do postele. No, doma taky si házíte odpadky po zemi. Ale ježišmane, říkám, byla to svatba. To je něco výjimečného, prostě, no tak byli jsme trošku
jak se říká, náladičce, no, tak člověk se trošku pomuchlá, no, měl víno v ruce. Pomuchlá, no, tak... ale pomuchlávaly plechovky od chlastu. A jak jste celou situaci vyřešila, když jste viděla, co se děje u nich na pokoji? No, tak jsem si je jakoby vzala stranou. V té době byl plný penzion hostů, tak jsem nechtěla dělat scény a řekla jsem jim tak jako, že by to nešlo. Neumíte si představit, jak ta jeho fuchtle začala na mě řvát? Víte to, fuchtle. A já pak nemám říct, že to je posluvačka nerozstudovaná. No když ono, jak se chováte ženě? Vy k nám, k personálu a k majitelům, tak my musíme asi takhle jednat s vámi. Pak se divíte, na že já stávám... Na hrubý pytel, tak hrubá jedna. Záplata. Ano, přesně tak, jak jste řekla. Ale vy jste si začali. Pane doktore, pokračujte. Byla jste tedy evidentně celou situací zaskočena. No, to je slabý slovo. Dobře, mě ještě zajímá jedna věc. Když tedy po týdnu pobytu pan Vokál se svojí dnes už bývalou ženou se vytratili z hotelu, to je nikdo neviděl, ani vy? No, oni si to takový týpci, jako byli oni, zřejmě nějak už očíhli předem a, jak se říká, zmizeli po anglicku. Děkuji. Nemám na paní svědkyni dalších otázek. Tak děkuji. Pane doktore, máte otázky? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy jste absolvovala nějakou hotelovou školu nebo něco podobného pro svou profesi? No, hotelovou zrovna ne. A... Jakou školu jste tedy vystudovala? Školu života. Aha. Praxe. Škola života. Ano. Tedy vykonáváte svou profesi pouze na základě... Někdo vás zaučil nebo tak něco? No, to, do toho přijdete, do toho provozu, to je takový jako domácnost ve větším. Čili, ale nemáte jako oficiálně kvalifikaci pro hotelové školy, ne. Takže vlastně nejste odborně edukovaná, jak se chovat k hostům, nebo tak co, to jsou základní záležitosti, které se prostě na takové škole učí. No víte, žádná škola nenaučí slušnému chování a mizera se pozná. A vzhledem k tomu, jak se choval váš mandant vystupováním a vším, měl zřejmě třikrát Harvard dokola s výsledkem IQ-TQ. To dovolujete? Paní svědkyně, podle toho, co mi řekl můj mandant, jste na ně byla nepříjemná, nebyla jste schopna jim správně naservírovat večeři. Říkám to správně, ano. Několikrát jste spletla objednávku a celkově vaše chování hodnotí jako velmi neprofesionální. Chcete se k tomu nějak vyjádřit? To říká ten, který neuměl ani po sobě spláchnout toaletu. Paní svědkyně, to je opět tvrzení proti tvrzení. Děkuji, nemám další otázky. Tak dobře, děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Karla Vokála. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem syn tady pana žalovaného. S panem Kratochvílem. Znáte se? S panem Kratochvílem se znám vlastně z toho penzionu. Jak dobře. Jak v tom filmu, samej Vokál, samej Hujer. To je strašný. Tak... Pane Vokále, vy se znáte z toho penzionu, na co si vzpomenete? V tom penzionu jsem byl den a noc. A do dneška vlastně děkuju Bohu, že jsem to přežil bez zdraví, protože to bylo tragédie totální. Řekněte mi něco podstatného. No, jak už jsem řekl, děkuju Bohu, že jsem dožil se dneška. Protože ten penzion, to bylo prostě jedna velká tragédie, prostě... Z jakého důvodu? Pivo hnusný, bazén hnusný, ten penzion celkově stál jako úplně za nic. No to se nedá poslouchat, tohle z toho. Bylo to hnus a hnus. To se nedá poslouchat takovýhle samý lži. Tak vzpomněl byste si na něco, co hnus nebylo? No to si vzpomenu, vaše snaha, to byla pěkná. Ale nedala mi, jestli vám to zajímá, bohužel.
Tak více než snacha pana Kratochvíla mě zajímá podstata té věci, podstata té žaloby. Buďte tak laskav a držte se. Celá familie vidíte na úroveň tý IQ, ptala se, co tam nebylo hnusný, tak jsem to řekl. Co si o celé té kauze, pane Vokále, myslíte? Myslím si to, že to je prostě jenom zlodějina. Tady prostě má málo nahrabáno, nebo nevím, v důchodu pomalu už, tak prostě potřebuje tady vycucat z mýho otce, že jo? To si jako myslím. Co jste skonzumovali, musíte taky uhradit. Ale co jsme skonzumovali? Ty, to žrát. Ty hnoje tam, jo. To bych nedal i prasatům. Tak, pane Vokále, já vám položím naprosto věcnou otázku. Buďte tak laskav a věcně na ní odpovězte. Co víte o zaplacení té svatby? No, co já vím, tak jakoby tady pan žalobce si domluvil tady s mým fotrem, to, že prostě znám píš nějaký článek a tím to jako spolu nějakým způsobem smáznou ten dům. Ale víceméně takoby to je mezi nima tohle z toho, co jsem si doslech a... Dneska dělá, že to nepamatuje, víš, protože byl ožralej a svádí to na mě, že já jsem byl ožralej. Vyvele to jak droga, no asi. Já to mám podložený, vy jste tak tam vypili dvě bečky piva a pak říkáte, že to pivo bylo odporný. Bylo? Tam jsou dvě bečky piva. Přesně tak, Pepo, je to tak, jak říkáš. Tak, teď pane, vás dva pane pak světku. Tahli nahoru, vy jste byl jak prase, poblil jste mi tam schody. Ale jsem poblil. Ale jo? Tak, pane svědku, buďte tak laskav, za prvé, nemluvte vulgárně, za druhé, soustřeďte se na mé otázky, nekomunikujte s panem Kratochvílem, zajímá mě. Ta podstata té žaloby je taková. Pan Kratochvíl zorganizoval svatbu vašemu otci. Váš otec mu za to slíbil, že napíše, údajně tedy, že napíše nějaké články a ty články vydá. No, to je jako pravda, no. Forma platby. Tak nějak o tom vím, no, tohle to. Toto víte. Toto vím. Že se pan Kratochvíl tvrdí, že to není pravda. Vy můžete nějak podpořit tvrzení vašeho otce, protože máme tady tvrzení proti tvrzení. Přijde mi tohle z toho, ten problém, co tady vznikne, přijde jako, jak jsem řekl, sprostá zlodějna, protože ty peníze, který si řekl, absolutně neodpovídají tomu, co my jsme tam dostali. Jo, ty vaše biopotraviny. Biopotraviny. Paní Sotku, viděli, já musím do toho zasáhnout, protože jo. To je tak strašně něco, co se mi dotýká, když je to náš rodinný podnik a poslouchat takovouhle snůžku lží. To už se nedá prostě poslouchat. Tak, paní svědkyně, musím vás zklamat, moc se vyjadřovat už teď nemůžete, protože nemáte slovo. Takže mě to bude stačit. Děkuji. Pane doktore, máte otázky? Ano, děkuji. Pane svědku, vy jste tady byl. Jak už zaznělo, přímým účastníkem svatby. Všechno jste viděl, všechno jste zažil. Co konkrétně vám vadilo na té svatbě? Konkrétně říkám, občerstvení, jídlo, celkově jakoby kvalita ubytování v tom penzionu, všechno stálo prostě za nic. Jo, jak už jsem řekl, děkuju Bohu, že se tam nechytnul nějaký blechy nebo svrap, nebo nevím co, jako ještě. Dobře, pane svědku, prosím vás, když vám váš otec řekl, že hodlá prožít svatební noc a svatební hostinu právě v tomhle penzionu, říkal jste mu na to něco, jak jste na to reagoval? Znáte ten penzion? No jako tak to prostě přijel, byl jsem tam, no, tak jako když se tak rozhodl, když jako Růžina jeho bývalá prostě tam chtěla, tak jsme tam prostě jako přijeli. Jako. Dobře, a když bych se zeptal napřímo a zcela jednoduše, ta částka 180 tisíc, kterou požaduje zaplatit tady pan Kratochvíl, odpovídá tomu, co jste na svatbě prožil? V žádném případě. V žádném případě. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Pane doktore, máte otázky? Ano, děkuji. Pane svědku, vy máte bratra. No co to, jak já vím, tak ne? No, dobře. Tak mi prosím řekněte, jak vážná byla vaše dopravní nehoda, kterou jste měl krátce po svatbě. Jaká o to nadá, já řídím jako P profík. Váš otec vypověděl mimo jedné, že rychle po týdnu ubytování dnes se svojí bývalou ženou museli rychle odejít, protože za vámi jeli do nemocnice, že jste měl autonehodu. Ty idioty, když jsme o tom mluvili. Jo, měl jsem autonehodu, ale od týdny mám výpadky paměti nějaký. Pane svědku, připomenu vám, že jste u soudu a křivé svědectví je trestný čin.
Tak se vás tedy zeptám ještě jednou. Měl jste nebo neměl autonehodu? Ne. Neměl. Ne. Dobře, to jsme si vyjasnili. Té svatby, o které dnes tady řeč, jste se zúčastnil sám nebo jste měl doprovod? Ne, měl jsem doprovod, měl jsem tam vlastně svoji jakoby přítelkyni, která už dneska není moje přítelkyně. My jsme se mezi tím rozešli. Jí se tam líbilo? No, já nevím, jako já jsem se na to neptal. Líbilo. Já jsem s ní totiž mluvil, její výpověď je také součástí spisu. A nejen s ní jsem hovořil, mluvil jsem i s dalšími účastníky svatby, kteří zašli jak na svatební hostinu, tak na obřad, všichni byli spokojení. Dokonce z jejich výpovědí vyplývá, že i sama nevěsta byla nadšená a že by tam chtěla oslavit příští rok i první výročí svatby. Takže vaše výpověď je pro naší stranu naprosto bezcenná. Paní předsedkyně, já nemám na pana svědka další otázek. Tak dobře, děkuji. Tak v tom případě, pane svědku, váš výslech je u konce, prosím, posaďte se. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemáme. Děkuji, z vaší strany? Nikoli, děkuji. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Prosím o závěrečné návrhy, prosím. Vážení soude, i nadále trváme na naší žalobě a žádáme, aby pan žalovaný uhradil mému klientovi náklady, které mu prokazatelně vznikly. Děkujeme. Dobře, děkuji, pane doktore. Vážená paní předsedkyně, žalobu i nadále odmítáme. Trváme na tom, že požadovaná částka neodpovídá kvalitě poskytnutých služeb a celková částka je přemrštěná. Rovněž požadujeme dodržení ústní dohody, která byla mezi mým mandantem a panem žalobcem uzavřena. Na její existenci trváme. Děkuji. Tak, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žalovaný je povinen zaplatit žalobci částku 180 tisíc korun do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Za druhé, žalovaný je povinen zaplatit žalobci náhradu nákladů řízení ve výši 41 tisíc 624 korun k rukám jeho právního zástupce. Můžete se posadit, prosím. A já vám sdělím krátké odůvodnění právě vyneseného rozsudku. Pane Kratochvíle, vy jste v řízení prokázal, že jste s panem Vokálem uzavřeli smlouvu o poskytnutí ubytování po dobu svatby. Pan Vokál byl dobře seznámen tedy s platným ceníkem a také znal celkovou částku. Pane Vokále, vy jste si byl dobře vědom svých platebních povinností, kterým jste se vyhnul a následně jste se ještě skrýval. Vaši obhajobu jste postavil na Bartrové dohodě, ta se vám ovšem nepodařila prokázat. Děkuji. Soud skončil, můžete odejít. No, tak teď jsem zvědavý, jak to takhle dopadlo, kdy ty peníze vůbec uvidím. Já jsem totiž už dumal, že možná nějakou zálohu nebo něco takového, že snad budu si vystavovat dopředu. A hlavně nechci slyšet už jméno Vokál. Fakt už ne. Stejně ty prachy nemám, když je nemám, nemůžu mu jít dát. Moje ex-manželka mě o všechno připravila. Takže nedostane nic. Prostě nemám. Už pár hodin po skončení jednání seděl Josef Kratochvíl se svým věrným psem na terase milovaného penzionu a usmíval se do oranžového západu slunce. Bylo mu dobře. Nepřemýšlel nad tím, jestli své peníze ještě někdy uvidí. Už dávno věděl, že jsou důležitější věci na světě, které se většinou ničím zaplatit nedají. Třeba čisté svědomí a spokojenost zákazníků. A vykutálený Vladimír Vokál? Ten nyní marně přemýšlí, kde vezme peníze na zaplacení dluhů a že jich není málo. Kromě 180 tisíc, které dluží v penzionu, musí vrátit ještě 20 tisíc ve zlatnictví, 30 tisíc v cestovní kanceláři a 25 tisíc v prodejně s elektrotechnikou. Nemluvě o nákladech na dnešní soud.